s planetou je nevyhnutelný. Zahajují přistávací sekvenci. Porucha. Střed s povrchem za T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Systém obnoven. Stav kritický. Haló? Ano, kapitáne. Kde to jsem? Jste v záchranném modulu, který přistál na neznámém tělesu. Podle mých výpočtů se jedná o jeden z mnoha neobjevených měsíců Jupiteru. A jak jsem se sem dostal? Evakuoval jste se v tomto modulu ze své mateřské lodi. Ta utrpěla poškození, proto jste byl společně se zbytkem posádky evakuován. S kým to mluvím? Jmenuji se Aura. Jsem operační systém této lodi. Kapitáne? Já si nic nepamatuju. Byl jste uveden do rychlého kryospánku. Vedlejším účinkem tohoto procesu může být ztráta paměti. V lékárničce najdete aklimatizační prášky. V lékárničce. Co se děje? Povrch pod modulem je nestabilní. Na povrchu planety je zaznamenána písečná bouře. A co kontaktovat někoho na Zemi? Země přestala komunikovat už na mateřské lodi. Mám tu audio útržek z vašeho lodního deníku. Tady kapitán Marvin. 373. den mise. Už několik dní se snažím neúspěšně navázat kontakt se Zemí. Země musela odklonit své přijímače od naší lodi. Nechali nás tu zemřít. Posádce jsem to zatím neříkal. Asi to tak bude nejlepší.
Kapitáne? Tady kapitán Marvin. Hlásím se ze záchranného modulu na neznámé planetě. Aura mi vysvětlila všechny funkce modulu, ale je porouchaný, takže není možné ho opustit. Vzpomínky se mi stále nevrátily. Zásoby kyslíku mi vydrží ještě 3 měsíce. Moje jediná naděje je zbytek posádky. Spaní není nic moc, ale po těch aklimatizačních prášcích je mi líp. Musím šetřit energii, končím. Kapitáne. Ano? Možná jsem schopná vám pomoct s obnovou vzpomínek. Ano? Před evakuací jsem byla napojena na centrální systém. Kdo to je? Kapitánka Ellen Scottová. Ellen Scottová. Otevři mi její složku. Poznali jste se na střední, poté jste spolu vstoupili do vesmírného programu. Chtěla se věnovat inženýrství, ale vy jste jí přemluvil. Do této mise jste společně vstoupili před 736 dny. Auro? Auro, kde je její modul? Bohužel není v mých možnostech ho zaměřit. Ahoj mami, ahoj tati. Jak se máte? Dnes slavíte výročí. Moc na vás myslíme. Že jo, lásko? Ano, ano. Je naštvaný. Opravovali jsme solární štíty a uletěl mu vrták. Máme na lodi jenom 3, takže jestli to takhle bude dělat dál, nezbyde nám vůbec nic. Kapitáne. Zachytila jsem signál od jednoho z přistávajících modulů. Vypadá to, že zůstal na orbitu. Od koho? Ellen Scottová. Marvine, jsi to ty? Co se děje, lásko? Promiň. Jenom tě nepoznávám. To bude dobrý. Bereš prášky? To bude asi tím, jak rychle jsme opustili loď. Ty jsi pořád v modulu? Dveře jsou zablokované, nemůžu se dostat ven, pokud mi s tím nepomůže někdo zvenku. Dobře, přistanu. Dostanu tě od tam. Haló? Haló? Ellen? Co Aura? Lepší než člověk to není, ale kritizovat ji moc nemůžu, protože mě určitě poslouchá. Nechápu to. Co? Že si skoro nic nepamatuješ. Já taky ne. Ty si pamatuješ všechno? Počkej, můj modul se otáčí přímo proti slunci kvůli energii. Asi se neuslyšíme.
Lucy in the sky with diamonds. Auro? Auro, jak dlouho trvala naše mise? Vaše mise stále trvá již 753 dní. Aha. Tak proč je můj lodní deník skoro prázdný? Nechápu vaši otázku. Chybí záznamy. Záznamy z mise. Je možné, že se při přenosu poškodili. Ne. Auro, ne, to nedává smysl. To nedává smysl a ty to víš. Buď je někdo vymazal, anebo je vůbec nevytvořil. Auro? Co se děje? Zachytila jsem signál od jednoho z přistávajících modulů. Od koho? Ellen. Marvine, je tam někdo? Ano. Marvine! Ano. Nesmír, podaří se mi přistát. Můj modul nedokáže přistát. Auro, dělej něco. Věděl, lásko. Dělej! Já tě moc miluju. Ne. Nezapomeň na mě. Dopadl rychlostí 590 metrů za sekundu na povrch. Kapitáne, ačkoliv teplota v modulu je již nízká, navrhuji větší snížení. Baterie díky tomu vydrží o 2 týdny déle. Nech to. Ale kapitáne... Nech to tak, jak to je. Tady kapitán Marvin, den 31. Vypadá to, že bouře ustává, oproti tomu můj psychický stav se zhoršuje. Ostatní moduly zhořely v atmosféře, nikdo pro mě nepřijde, nikdo mě neslyší. Kapitáne? Mám pro potřebu deníku přehrát záběry hořících modulů. Přestaň. Auro, dost! Ale kapitáne, je nutná řádná dokumentace těchto situací pro případ vaší záchrany. To už by snad stačilo, ne? Kapitáne, jednáte neklidně. Vzal jste si prášek? Auro, jak dlouho běžně trvá obnova paměti? Pár dní. A proč je tady těch prášků tolik? To není v mé databázi.
Kapitáne, chybou můžete vyřadit moje systémy. Opravdu? Kapitáne, váš psychický stav se v poslední době výrazně zhoršil. Možná je to tím, že jsem si nevzal prášky, že? Jednáte iracionálně. Přestaňte, prosím. Přestaňte, prosím. Jak se říká šťastnému králíkovi? Teď se musíte zeptat. Jak se říká šťastnému králíkovi? Optimista. Auro. No tak, Auro. Ano, kapitáne. Pomož mi nějak. Pokud vím, tak jste mě chtěl vyřadit. Tudíž moji pomoc zřejmě nepotřebujete. Auro, to je rozkaz. Auro? Ano, kapitáne. Měl jsem syna. Podle mého systému jste bezdětný. Ve snu se mi pořád ukazuje nějaký kluk. Nějaký malý kluk mi říká tati. Je tam i žena, ale vůbec se nepodobá Ellen. Vzhledem k infekci ve vaší ruce jsou halucinace očekávatelné. Dobrý pokus, Auro. Dobrý, ale tohle není halucinace. Co to na mě hraješ? Auro! Kapitáne? Co je? Něco je venku okolo modulu. Moje systémy nezaznamenaly žádný pohyb okolo modulu. Co? Tato planeta neobsahuje žádné formy života. Jsou všude okolo, slyším je každý večer.
Do rány se mi dostala infekce. Každou noc se opakuje stejná situace. Kapitáne. Končím. Kapitáne, mám tu záznamy vaší rodiny. Ne. Proč mi to děláš? To je taky lež, že? A prášky? Prášky na aklimatizaci. To jsou prášky na vzpomínky, že? Nechtěl byste jim nahrát vzkaz? Tohle nejsou moji rodiče. Pak ale kdo to teda je? Nepamatuju si. Nemůžu si vzpomenout. Chceš mi ublížit? Auro! Já už vím. Už vím, kdo je ta žena. Lucy. Byla to Lucy, Auro. A Mike bylo naše dítě. Co to je za zvrácenost? Co to je? Bavíte se? Bavíte se dobře? Jedno procento kyslíku. Jedno procento kyslíku. Jedno procento kyslíku. Jedno procento kyslíku. Kapitáne. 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 Vítejte, diváci, u finále naší dlouhotrvající show Izolace. Wow, to byla jízda, co? To bylo finále. Byly to náročné měsíce pro našeho kapitána Marvina. A byly taky náročné pro náš štát, který se snažil usilovně udržet tu iluzi celé 4 měsíce. Od začátku bylo velice těžké ho přesvědčit, protože měl silné vzpomínky na minulý život. Ale i tak si myslím, že nakonec se nám to povedlo a já doufám, že jste se bavili. Přinášíme našim divákům přesně, co si přejí. A to je? No, to je opravdová reality show. Taková, jaká tady ještě nikdy nebyla. A to, že se to divákům líbí, tak to se nám odráží ve sledovanosti. Mm-hmm. A slyšel jste o protestech, které během vaší premiéry vypukly? Tak samozřejmě slyšel. Myslím tím ženu pana Marvina, která vás zažalovala. Rozhodně to nebereme na lehkou váhu, ale ujišťuji vás, že všichni účastníci naší reality show do ní vstupují zcela dobrovolně a bez nátlaku. Thank you.
tak jste to slyšeli. My se s naší show vrátíme už příští týden. Vzali jsme expertku na přežití, Emu Lembrou, a posadili ji do dřevěného voru a šoupli do Tichého oceánu. Aby to bylo ještě zajímavější, udělali jsme jí malý zákrok a je teď úplně slepá. Sázet na její přežití můžete tradičně na telefonním čísle 877-22. A kdo si vsadil správně na kapitána Marvina, to se dozvíte po reklamní přestávce.